Není jak kaprařina, Kubo. Tak nie, ale to vôbec nevychutnávam. Sumcařina je dřina. Au, mé vajcia. Nejlepší. Ty vole. Ale bež. Ale jak si? Ty vole. Kubo, koukni se na diváky. Brutal! Kronos bestia! Mali. Pečo. Doprava běž, doprava, Kubo, doprava. Bacha na ten člun, doprava prut. Tak, a tak ho drž. Doprava, doprava, Kubo. Doprava ho tahni. A teď... Dobře, dobře. Tak, a teďka ho můžeš rvat. Prů doprava, doprava. Pak, dobrý, a rví ho. To bude. Ještě kousek. To bude, vole, latex, svíňa, neboj. Tak víš, jak jsem tam skakal, jak jsem chytil tu rybu, to, tu na strahu? Ha! Jsem... Tak. Peťo, povolnuj cívku. Jedeme na to. Peťo, povol mu to. Povol mu to. Kubo, teďka dávej bacha, jo?
Teďka mu... Teď to drž si cívku. Já ho vyberem z vody. No jak chceš. Kubo? Ty králo, to je brutálne. Strašné dielo. Hellcat. Ježiši Kriste. Povol mu, Kubo. Cívku dolu, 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 no, dolu. A prud, dávej pozor. Dej ho možná dolu. Ještě ne. Pomož mu! Pozri na to! Big one! Yes! Hellcat fishing! Je tam! Ešte! Čo ti pere? Demeter. Čo to je? Dej, napíj ho. Kolik? 246. Počkej. Fakt? Nekecej. Teraz? 247. 247? 247! Viděli jste ukázku chytání na podvodní montáže v mírném proudu. Náš kameraman Kuba Fabián měl velké štěstí, že chytil 100-kilovou rybu 2,47 cm. Je to taky hodně o štěstí, ale byli jsme připraveni, všechno jste viděli a už stačí jenom čekat. Nebuďte netrpěliví, buďte střícní těm rybám, buďte pohodoví na těch rybách a ono to přijde. Později nebo dřív to přijde. Takže, Kubo, parádní práce. Péťo, díky. Je tam. No a tímto se loučím tady s tímhletým dílem. Rybu budeme pustit a mějte se fajn. Čau. See ya.